městské koupaliště. V loňském roce dostalo mimoňské městské koupaliště nový plot. Proč byl odemčený pouze v odpoledních hodinách, když se dala plocha využívat k bruslení? Jak to bude v létě? Jaké nás čekají změny? Na to jsme se zeptali starosty města Mimoně, pana Petra Krále. Mimoňské koupaliště. Diskutované téma, jak to je s ním v zimě, jak to je s ním v létě. U mikrofonu starosta města pan Petr Král. Dobrý den. Dobrý den. Letos v zimě bylo koupeliště poprvé oplocené, ale poprvé se na něm po dlouhé době dalo i bruslit. To, kdy bylo otevřené, jsme viděli jenom na Facebooku proto mě zajímá, jak to vlastně je, jaký je ten systém, jak to teď bude do budoucna, protože bruslení už je teda trošku pase, ale čeká nás léto, loňská sezóna se úplně až tak nepovedla. Kdo se tedy o koupaliště bude letos starat a jak to bude s otvíráním a zavíráním? Tak nejdříve k té zimní sezóně teďka. Zde jsme se domluvili s panem Špačkem, že to otevře to koupaliště, aby se tam dalo bruslit. Pan Špaček to myslím otvíral od tří do 6, myslím si, že to byla chyba, mělo být otevřený celý den toto koupaliště. To jsem zjistil ale až následně později, kdy v podstatě už na pacních a zašlo pak tání, mm. takže už to bylo bezpřednětné tohleto řešení. Vznikl tam teda plot se žiletkovým drátem, který se mi opravdu nelíbí. Ten plot v podstatě odděluje teďka rozdělili to koupaliště na dvě části. Toto vzniklo ještě teda před mým zvolením. Já si myslím, že ten plot by měl být posunut nám, ale budeme to řešit v podstatě letos už, kdy chceme připravit projekt na opravu tohoto koupaliště, že by se příští rok mělo stavět to koupaliště a opravit. Měly by se strhnout i břehy betonové, vykácet asi nějaké té stromy, kdy tam jdeme Zítra tam zrovna jdu akorát řešit tyto stromy. V příští týden má přijít firma, jakoby, která navrhovala, jak to koupaliště udělat investice provodní, co tam je do tohohle velkého koupaliště, tak jako by s opravou by to mělo vycházet asi na 10,5 milionů, Kdyby se mělo jednat v podstatě, nechceme žádný speciální koupaliště, nechceme nerezový, nechceme tam dávat chlorovaný koupaliště, v podstatě by se jednalo o přírodní, využila by se nynější velikost toho koupaliště, kdyby se strhly ty betonové ty betonový hrany, dala by se tam folie v podstatě nějaká Propust, nepropustná, aby ze spoda se tam netáhly spodní prameny, kameny by se tam dal nějaký osvětlení, nějaký rostliny, do toho by tam byla v podstatě filtrace. Co jsem pochopil, tak ta filtrace je na bázi asi jako máte v akvarijní rybičky, tak takový typ filtrace, v podstatě, že tu vodu jenom čistí a filtruje, nepouští se tam žádná chemikálie. Poněvadž tam máme vodu z vrtu, tak si myslím, že by voda měla být pak kvalitní celý rok. V podstatě, pokud rušíme tyto stromy, co jsou okolo, uděláme takové koupaliště, tak si myslím, že by to mohlo být hezký a mohlo by vydržet třeba dalších 15 až 20 let a s minimálním nákladem, protože třeba to chlorované koupaliště by to jsou náklady, jsem se bavil. Jsem řešil třeba chumec nad cidlinou, tak to jsou náklady kolem 3 milionů ročně jenom na koupaliště a podstatě to koupaliště je, jde od nuly k nule. Za ty starosti, když si to vezmeme, možná i jsou v mínusu, se dá říci. V podstatě, když se to tak vezmeme, tak jsou v mínusu tam to koupaliště a ta technologie tak dlouho nevydrží a je drahá. Pak je to koupaliště, který chtěli dělat biotopem, řešit tady bývalý vedení města, ale ten biotop je tak, že za pět let v podstatě se zjistilo, že by se znova čistily ty rostliny, které mají čistit tu vodu, tak by se to znova celý dělalo, v podstatě by se půlka koupaliště musela dělat znova, což si myslím, že tady tahle ta tenhle typ koupaliště, který myslím, že ho jsem dot... že pan Špaček, teďka si myslím, stávající, co tam je nájemce, tak někdy našel tuto firmu, kdy se to jedná spíš jako o to rakotové jezírko, ale ve větším rozměru a ta voda, jakoby jsou i na internetu ukázky, kde mají tisíc kubíků teda, jenom jezírko zkušební, tahle ta firma, a voda byla čistá i v letošním létě. Tady je to 6 000 kubíků, takže to má vlastní i samoučistící samou systém hmm. než tyhle ty menší jezírka, takže by ta voda mohla být čistá. No. Zároveň bychom tam chtěli budovat nějaké dvě klouzačky a pro malé děti nějaké brouzdaliště aby to bylo hezké. No. Uvidíme, jestli zastupitelstvo teda dá svolení k tomu, musí se to dát do rozpočtu a můj odhad je teda asi tak 12-13 milionů, ale když to vemu, tak příští dokončí investice do nádržní ulice, která je 14 milionů, takže teoreticky bychom na to peníze v rozpočtu měli mít. Já se možná vrátím k letošnímu roku, protože teď mě trošku vyděsilo to, že úplně se v loni nedalo v koupališti Dobře koupat, nebo dlouho to docela trvalo, než se koupele ještě vyčistilo. Tenhle rok by to teda mohlo být nějak a příští rok by se mělo rekonstruovat. Ano, letos by teda to koupaliště je vyštěný, je tam písek navozený, takže by se tam ten písek rozvezl, aby tam bylo nějaká pláž. nevím, jestli tam byly problémy s vodou, protože já jsem to koupaliště moc sledoval oni v létě a na koupaliště moc nechodím, tak nevím, ale jestli to je, tak je to pravda, tak to se podíváme, aby se dohlíželo na to, aby ta voda byla čistější. stará se furt o to Miana v podstatě, nebo zahradnictví mimo ne, Miana, zahradnictví mimo se o to stará a tak to budeme hlídat, aby se o to staralo dále. Letošní koupaliště v podstatě pojede v tom provozu, co bylo Loni a předloni, a pokud teda to vyjde, tak by se začalo stavět to koupaliště. Já si myslím, že zde by se začaly práce asi, když se schválí rozpočet, jako leto, že se schválí v prosinci, aby se neschvalovalo jako, jako v únoru, jako v předešlých letech. Takže soutěžit jsme se dohodli na městě, že soutěže na příští rok v podstatě na všechny zakázky budeme dělat září-říjen, mm -hmm. protože jsou výhodnější, firmy si aspoň naplánují práce, my si můžeme naplánovat přesnější rozpočet, kolik nás to bude stát. Takže si myslím, že v podstatě koupaliště by příští rok. Jestli se to povede, teda, jestli opravdu dostaneme finance od zastupitelů a podobně, takže si myslím, že příští rok by to mělo být uděláno do, do začátku letní sezóny. Ale to nemůžu zaručit, protože nevím, jak jsou stavidní povolení a to musí být různé věci, takže to nemůžu zaručit. Možná díky stavidním povolení, protože v tomto státě uřední šimel trvá dlouho, klidně se to může posunout až o další rok, ještě když na to budou mít peníze a začne se stavět třeba na podzim a může to být až na další sezónu, to já přesně nemůžu teďka ní určit. Chceme tam ještě udělat na tom koupališti to, že v podstatě, jak byla dřív diskotéka, jak je tam ta diskotéka, co byla dřív, mm -hmm. tak to chceme vrátit do původního stavu, jak tam byla dřív terasa za komunistů. Tam byla taková terasa, ale lidi si to nikdy nepamatují, co zde by a byla tam terasa a z té terasy se koukalo vlastně na koupaliště. Takže využijeme stávající jakoby, tu diskotéku, tam by se to projekčně udělalo jinak a aby ta se byla otevřená, aby lidi mohli koukat ven. A jak to bude s odemykáním, zamykáním a vybíráním vstupného? No teď je to tam uděláno tak, že tam je vlastně ten plot, který to odděluje, je tam nově postavená chatka, která je ta pokladna. Bude tam asi minimální vstupný letos, jenom nějaký minimální. Bude tam teda řád že se tam nebudou moc koupat lidi v oblečení, co se tam loni stávalo, jakoby se tam chodili prát oblečení svoji některý lidé z mimo ně, takže tam bude prostě řád, aby tam nemohli dál se řád, dá i na ten zbytek koupaliště, aby se tam nemohli venčit psy a takové věci, protože si myslím, že jako pobíhání psů tam v areálu, který kde se chovají děti, je tam koupaliště a psi tam kálí, tak si nemyslím, že to je vhodný, jakoby. A mají hlavně, mají louku vedle, tak ty lidi by měli chodit vedle do lesa nebo na tu louku. My se tedy na letošní letní sezónu budeme těšit a až bude aktuální rekonstrukce nového koupeliště, tak se znovu sejdeme. Děkuji za rozhovor, pane starosto. Já vám také děkuji a určitě se o tom pobavíme ještě.